ему не сидел с очи. Ты же, ты гарно заправился, э? Заправился. А ты же знаешь, куда? Же провід програму, а ти та половичка до ця сушної вітрої. Так, правда. А із, після того, що все грали сам тим прахинським, з тим не чоловік грав, можна і зараз. Таки та лялка, гарцує се спаздіяй се, зase на спадки, то таки нєцо стоїть. Це правда. А на то правді прасне та друга ваша пулка, дек вейплат. Počkej, to znamená, že... Ano, takhle, to znamená, že se ti splní ten tvůj sen a zprávěcky zadarmo. Přátel, abych se přiznal, že něj vyhrál s někým jiným, ale za peníze. Pojďte se, nebojte se. Tak si vás musíme. Tak Karpa, Kuzma Kuzmiče! Karpa, Kuzma Kuzmiče! Nemá talent. Kuzma je dále. Ale právě naopak odkazují ho své, neodkazují veškerá obytná i hospodářská stavení, pomlosti, rybník, les i cihelnu, své jediné dceři jménem Vlasta. Dobrý den, jsem chtěl předastat povrchu dříve v Marku. Stepane. Jsem šikovatel Fogeltán s posádkou v Českých Budějovicích. Várta, pracuji zde jako plody, těší mě. Šikovatel Fogeltán s posádkou v Českých Budějovicích. Doktor Vyky. Šikovatel Fogeltán s... Ne. Je to možné? To snad nemůže být pravda. No. Vy se znáte? Právě že ne, ale to se mi ještě nestalo. Za celou dobu své služby jsem se s tím nesetkal. Takže jsem pochodil něco stavku a chorbu. Četl jsem o tomto, ano. Ale že bych to na vlastní kůži zažil, to by mě ani ve snu. Helga! Volga! Volga, Volga, širá řeka, rovný kraj. Drahý potapiči! 50 let se dívám na Volgu a nemohu se vymedívat. Někdo řekne, ech co? Třeba kudr, třeba kudr. Oči má, ale přírodě jsou slepý. Za to Lomonosov, moudrý vědec, přírodu zkoumal, zápisky dělal. A tak jeden z nás, jako ty, jako já, prostý člověk. Dobrý den, Pespolek. Jsem zvědavý Jirka Karásek.